Karolína Jarošová přímo deklasovala zbytek startovního pole a suverénním způsobem se doběhla pro titul mistryně Evropy na 3000 metrů překážek. Kájo, jaká byla původní ambice tohoto závodu, s čím jste do něj šla? Já jsem upřímně nečekala vůbec výhru, šla jsem sem hlavně pro ty cenné zkušenosti, protože jsem tady jako jedna z nejmladších a ve starší kategorii prostě vzít, co se to dá a ukázat tu přípravu, kterou jsme natrénovali a myslím si, že to vyšlo. Takže moc děkuju. Vy jste vlastně hnedka dvakrát se pustila dopředu, poprvé to bylo zhruba po kilometru, zdálo se vám to tempo příliš pomalé? Ano, zdálo a navíc moc nemám ráda, když jsem ve skupince nad těma překážkama a to bohužel bylo, tak jsem si radši šla do toho čela, kde je ten prostor o trošku větší. Vy jste se potom zhruba 200 metrů před cílem otáčela, jak daleko za sebou máte nejbližší soupeřku, tam jste asi tušila, že by to mohlo dopadnout. Ano, tušila a vím, že je to velká chyba a omlouvám se všem trenérům, protože vím, že to nemám dělat. Vy jste ten úspěch navíc zde byla výrazným vylepšením národního juniorského rekordu, už je taková třešnička na dortu asi. Ano, to je pravda. Ale na druhou stranu, ano, už podle té dvojky stýpa, co jste běžela, tak se dalo očekávat, že můžete cílit někde k té hranici těch 10 minut, určitě ano, tam to je. Ano, před závodem jsem si to i myslela, že bych mohla pokořit tu hranici 10 minut, ale tím, že ten závod byl právě rozběhlý o trošičku pomalejš, než jsme plánovali, tak to po těch 10 minut nevyšlo, ale tak na příští rok máme co zlepšovat určitě. To znamená, že letos už se nebudete pokoušet o nějaký rychlejší čas, třeba v nějakém závodě ještě? Stýpa už asi určitě nebudu, ale na ostatních distanci určitě jo. Tak gratulujeme k zlaté medaili a těšíme se na příští rok. Děkuji moc.